klidovna. Encyklopedie moudrosti. Kdo byl Gautama Buddha? Druhá část. Zdrojem textu je článek Gautama Buddha z otevřené internetové encyklopedie Wikipedie. Text je dostupný pod licencí Creative Commons. Šramana Gautama. Gautamovo hledání toho, co nepodléhá zákonu pomíjivosti, trvalo 6 let. U poutníků v bezdomoví se setkal s rozdílnými naukami, neboť společné obsahy nebyly tím, co šramany sjednocovalo. Spojující prvek spočíval ve zřeknutí se postavení v kastovním řádu, majetku a povinností rodinného života. Jinak zastupovali protichůdné teorie a praktiky. Našli se věštci a čarodějové, učitelé vysvobození, filozofové i asketi. Jestliže způsob života šramanů přitahoval zpočátku jen jednotlivé árice, v Gautamově době již bezdomoví znamenalo pro mnohé alternativu nehybnosti kastovního systému. Z válečníka nebo obchodníka se ani při nejsilnějším zájmu o náboženství nemohl stát bráhman obětující bohům. Ale cesta do šramanství byla svobodou v protikladu ke kastovnímu řádu, který každému od narození určil jeho povinnosti. Stav šramany, do něhož vstoupil Gautama, se už dávno neomezoval na ty, kteří se v divočině oddávali šamanským disciplínám. Archaické praktiky se rozvinuly do komplexních systémů a šramani dávno připadli na nové ideje, které byly v rozporu s původními drávickými a árijskými tradicemi a ovlivňovaly bráhmanské filozofie. Šramané se těšili podpoře u obyvatelstva, jelikož rozvíjeli nejrůznější filozofické teorie, které se snažily nalézt odpovědi na nejzákladnější existenciální otázky. Každý se tak mohl vybrat mezi mnoha různými druhy teorií dle svého osobního zaměření. Šrámanské filozofie tak sahaly od nejryzejšího materialismu až po čirý teismus. Spekulující či skeptičtí teoretikové přitahovali Gautamu právě tak málo jako šramani, kteří se zabývali předpovídáním, zaklínáním duchů nebo zaříkávacími formulemi. Jeho problém pomíjivosti všeho existujícího byl problémem náboženským. Teistické přístupy nabízely řešení, které ho neuspokojovalo. Šramanům, kteří všechno odvozovali z tvorby boha Išvary, odpovídal. Takže na základě stvoření boha Išvary by byli lidé vrazi, zloději, hanebníci, lháři, udavači, posměváčci, žvanilové, lakomci, nevraživci a bloudi. Gautama trpěl pomíjivostí a tento stav nevyžadoval vysvětlení, nýbrž zkušenosti, které by z něj ukázaly cestu. Někteří šramani nabízeli nauky o vysvobození, jež takové zkušenosti slibovali. Vycházeli přitom z ideje znovuzrozování, podle níž smrt každé bytosti vede k novému zrození. Pro tyto učitele vysvobození stály lidské činy a nekonání ve středu pozornosti. Jen když je zde svoboda konání, které není určováno ničím předchozím, je myslitelný únik z koloběhu zrození a smrti. Gautama se připojil k Árádovi, Kálámovi a Udrakovi Rámaputrovi, dvěma učitelům vysvobození, kteří tvrdili: moje nauka je taková, že ji rozumný člověk rychle pochopí a sám se může stát mistrem. Cesta Árády Kálámy měla vést do sféry ničeho.
Ještě dále šel Udraka Rámaputra. Jehož metoda vedla k hraniční sféře vnímání a nevnímání, ke stavu, při němž mizí i vědomí, že člověk předtím vnímal. Jedná se o meditační stavy, později v buddhismu označované jako Arupa Džány. Jak se traduje, Gautama po krátké době uskutečnil učení těchto šramanů. Na základě toho mu nabídli vedoucí postavení ve svých obcích. Gautama akceptoval takové výjimečné psychické stavy, které existovaly při vstupu posledních zbytků subjektivity, nikoli však jako cestu ke znovuzrozování. Po těchto zkušenostech se Gautama nachází mezi šramany, kteří chtějí dosáhnout vysvobození ze znovuzrození nebo zlepšení postavení v hierarchii bytostí extrémní askezí. Někteří doufali, že důsledným přijetím zvířecích forem chování se zrodí mezi bohy. Psí asketi lezli po čtyřech, choulili se k spánku a jedli pouze v leže na zemi. Imitovali také jiná zvířata v naději, že ponížení za života vede po smrti k zestupu. Gautama snad dočasně něco podobného zkoušel, neboť vypráví. Chodil jsem k dobytčím stájím, když byli pastevci pryč. Živil jsem se výkaly mladých sajících telat. Jedl jsem také nestrávené zbytky v mých lejnech. Jiné asketické představy věřily, že pohrdáním pomíjivým tělem se dosáhne osvobození trvalého džívy, jenž je s tělem svázán. Gautama se pokusil také o tuto cestu. To byla má trýzeň. Běhal jsem nahý. Z mnohaleté špíny na mém těle se stala vrstva jako na pahýlu stromu. Nemyslel jsem na to, abych se očistil nebo nechal očistit od špíny. Sám se tím snad vydal na cestí, neboť ve světě šramanů bohatém na zvláštnosti se setkával s výsměchem. Šel jsem na pohřebiště a udělal jsem si lože z kostí. Tu přišli pastevci a plivali na mě, močili na mě, házeli po mně lejny a strkali mi stébla trávy do uší. Podle Gautamových popisů cvičení, která prováděl ke konci svého hledání, lze soudit, že šlo právě o džinistická nebo tímto směrem inspirovaná cvičení. Podle džinismu vedou ke špatnému zrození i neúmyslné činy, jako například náhodné zašlápnutí hmyzu. Osvobození lze dosáhnout jen eliminací všech negativních činů i neúmyslných. Stoupenci džinismu se proto snažili kontrolovat veškeré tělesné pohyby, také Gautama se podrobil této disciplíně. Našlapoval jsem pozorně a všímal jsem si pln soucitu dokonce vodní kapky, abych nezranil ani nejmenší bytosti, které zde zabloudily. Džinisté se věnovali také praktikám potlačujícím životně důležité tělesné funkce. Gautama cvičil zadržení dechu nosem nebo ústy, jak dlouho jen to bylo možné. Popisuje, jak toto cvičení vedlo k pocitu, že mu vzduch proudí uchem. Když se mu podařilo držet kontrolu nad tímto procesem, zdálo se mu, že vzduch vychází z rukou a nohou. Pokusy vedly k bolestem, jako by nějaký silný muž navrtával dýkou lebku. Jakoby řezník rozřezával nožem břicho. Jakoby mě dva silní muži vhodili do jámy se žhavým uhlím. Podobně Gautama také začal redukovat své jídlo na minimální množství. Skrovnou stravou jsem velmi zhubl. Když jsem se chtěl dotknout kůže svého břicha, nahmatal jsem obratle. Když jsem se chtěl dotknout obratlů, nahmatal jsem kůže břicha. Tak těsně přiléhalo skrovnou výživou mé břicho k obratlům. Když jsem se chtěl vyprázdnit, převrátil jsem se slabostí dopředu. Když jsem si třel rukou údy, abych posílil tělo, vypadávaly mi v důsledku skrovné výživy chlupy na těle, uvolněné z kořínků.
Gautamovo rigorózní cvičení z něj učinilo vzor pro ostatní askety. Doprovázelo jej 5 šramanů. Kaundindya, Ashvajit, Váspa, Mahanama a Bharajit, kteří doufali, když šramana Gautama najde pravdu, sdělí nám ji. Ale Gautama pochyboval o nastoupené cestě. Ačkoliv si byl jistý, že na sebe vzal nejkrajnější utrpení, jaké když Ramana podstoupil, necítil se být blíže svému cíli. V blízkosti smrti, kam jej přivedl půst, byl konfrontován s pomíjivostí těla, aniž by pocítil vytouženou zkušenost osvobození. Cesta askeze se zdála nesmyslná. Později řekl Gautama o sebetrýznění džinistů, že jej nelze za žádných okolností uspokojivě odůvodnit. Jestliže štěstí a utrpení závisí na činech v minulých životech, byli džinisté dříve zločinci, protože teď tolik trpí. Jestliže radost a utrpení určuje stvořitel, byl to zlý stvořitel, kdo džinisty stvořil. Jestliže radost a utrpení závisí na náhodě, byla to zlá náhoda, která džinisty postihla. Způsobuje-li radost a utrpení zrození, potkalo džinisty špatné zrození. Závisí-li radost a utrpení na úsilí v tomto životě, je úsilí džinistů v tomto životě špatné. Gautama se rozhodl opět normálně jíst a přestal být proto vzorem pro svých 5 druhů. Neporozuměli změně v jeho smýšlení a opustili jej. Odvrácení od askeze bylo po rozhodnutí stát se šramanou druhým velkým bodem obratu v Gautamově životě. Jako se rozloučil s luxusem, který mu nabízel blahobyt v Rádžově domě, opustil nyní strastiplné praktiky šramanů, hledajících spásu. Jeho cílem se stala střední cesta z utrpení pomíjivosti, která se vyhýbá extrémům světského života a odříkání. Probuzení. Šramana hledající spásu žil pro okamžik, kdyby se mohl cítit vysvobozen ze znovuzrozování a kdyby netrpěl pomíjivostí. Gautamovo objevení střední cesty je probuzením. On sám je od té doby nazýván probuzeným, Budou, slovem, které naznačuje, že se pozvedl ze snové existence člověka, potácejícího se v radosti a bídě pomíjivosti. K probuzení prý dospěl Gautama během jednoho dne. Během doby svého hledání putoval Gautama v zemi Magadha z místa na místo a došel až do blízkosti pevnosti Uruvela. Tam jsem viděl pěkné místo, klidný háj s průzračnou řekou, vhodnou ke koupání. Zastavil se u řeky Neranjara v okolí dnešní vesnice Bodhgaya, vychrtlý půstem a konfrontován se smrtí. Líčení personifikuje smrt jako máru, postavu, která žárlivě střeží, aby jí bytosti zůstaly podrobeny v koloběhu znovuzrozování, samutpáda. Jak Gautama uvádí, mára k němu hovořil. Hubeně a ošklivě vypadáš blízko smrti. Tisíce tvých částí je již mrtvých, jen jedna ještě žije. Mára se nabídl, že jej ušetří, když se vzdá svého úsilí, ale Gautama vytrval v hledání východiska z koloběhu zrození a smrti. Když Mára ustoupil, poznal Gautama, že celé sebetrýznění nevedlo k ničemu. Ptal se, zda je snad ještě jiná cesta, a nalezl odpověď ve vzpomínce na zážitek z mládí. Příhoda, na kterou si vzpomněl, hrála pravděpodobně důležitou roli v jeho vývoji v cestě šramany. Když byl můj otec Šákya zaměstnán, seděl jsem v chladivém stínu jambovníku. Daleko od žádostí, daleko od nespásných věcí dosáhl jsem prvního pohroužení, spočívajícího v radosti a štěstí.
V důsledku této vzpomínky jsem věděl, toto je skutečná cesta k probuzení. Tak se ukázala alternativa askeze, jež vedla k rozhodnutí přerušit půst. Gautama se hned posílil rýží s mlékem, kterou vyhublému asketovi nabídla okoloidoucí Sujata, žena z blízké vesnice. Se znovu nabitými silami se po zbytek dne zabýval novým způsobem cvičení, který mu naznačila jeho vzpomínka. Uvolněná nálada zážitku z mládí byla v rozporu s dosavadním utrpením půstu a zadržováním dechu. Gautama, který žil s ideologií, že současné utrpení vede k budoucímu štěstí, nejprve pochyboval o cestě spojené s radostnými věmi. Bál se šťastného pocitu, ale nakonec jej akceptoval, protože v něm byl daleko od žádosti a nespásných věcí. Mezi Gautamovou praxí po dobu 6 asketických let a cestou, kterou ukazovala vzpomínka, byl podstatný rozdíl. Nauky o vysvobození vyžadovaly namáhavou změnu přítomných podmínek člověka potlačením přirozených funkcí jako dýchání a přijímání potravy, disciplínu těla nebo navození výjimečných psychických stavů. Gautamův zážitek z mládí se proti tomu vyznačoval tím, že se nic neměnilo, o nic se neusilovalo. Bylo to prodlévání v chladivém stínu jambovníku, tedy na příjemném místě, daleko od žádostí, to znamená ve stavu štěstí bez přání. Gautama seděl spokojen s tím, co právě bylo. Vnímal to, nic víc si nepřál, nechtěl nic měnit na momentální skutečnosti. Člověk se soustředí zcela na bezprostřední situaci. Omezí se na prosté pozorování existence sebe sama, svého sezení, dýchání, okamžitého myšlení a cítění. Gautama se podle své vzpomínky pokusil opět vnímat tímto způsobem bez přání. Přitom došlo k vnitřnímu prožitku, který popsal jako proces 4 vnorů, dhyán. První vnor, který odpovídal prožitku ze vzpomínky, byl stav bez žádosti, tedy bez přání změnit okamžik. Myšlenky se spojovaly s bezprostředním vnímáním. Bylo-li předmětem vnímání dýchání, kroužily myšlenky okolo tohoto procesu a registrovaly jednotlivé nádechy a výdechy. Toto nenucené přijetí reflektování ve cvičení bylo nové. K asketické cestě patřilo zastavit vedle ostatních vnitřních funkcí také myšlení. Gautama uvádí o době svého hledání. Zatínal jsem zuby, tiskl jazyk na patro a zastavoval myšlení. Potlačoval a dusil jsem jej. Pot se mi řinul z ramenou, jako by silný muž uchopil slabšího za hlavu a ramena. Na rozdíl od tohoto bolestivého postupu se v nové formě cvičení objevoval blažený tělesný pocit a radostné emoce. Gautama pak zažil, jak se myšlení po nějaké době samo od sebe uklidnilo, když jej nechal v takovém tichém a soustředěném stavu. Dostavilo se vnitřní stišení, nadále doprovázené pocitem štěstí a radosti. Toto označil jako druhý vnor. Třetí vnor se vyznačuje vyrovnaností. Setrvával v bdělosti k tomu, co se dělo. Nerušen myšlenkami nebo přáními, prostě vnímal. Radostné emoce přitom odezněly, zatímco tělesný pocit štěstí přetrvával. Nakonec nechal za sebou také toto, aby ve čtvrtém vnoru zažil stav, který se vyznačoval pouze vyrovnaností a čistým bytím v přítomnosti. Prostě vnímal, co je. Ani myšlenky, ani očekávání, ani zármutek, ani radost nekalili jeho vnímání okamžiku. Přes den se Gautama věnoval těmto pohroužením. Myšlení nebo pociťování štěstí, proti nímž jako asketa bojoval, aby se nevázal na svět a znovuzrození, se staly jeho motivujícími faktory.
postupně v průběhu pohroužení ztratili na významu a uvolnili místo soustředěnému stavu čistého pozorování. Večer si Gautama sedl se skříženýma nohama pod strom a slíbil, že nevstane dřív, dokud nedosáhne vysvobození. Tu k němu ještě jednou přistoupil Mára, smrt. Na udivenou otázku, proč se jej Gautama nebojí, dostal odpověď, že díky dobrotivosti a jiným cnostem, které Gautama praktikoval v minulém životě, je dnes statečný. Když Mára pochyboval a chtěl vědět, kdo by mohl tyto věci dosvědčit, řekl Gautama. Tato širá země a tě mým svědkem tím, že se zachvěje v 6x7 nárazech. Na to se zvedlo dunivé zemětřesení. Tato legenda vedla k častému zobrazování Gautamy v umění. Pravicí se sedě dotýká země, kterou tak volá za svědka. Tradice vyzvedla mýtickou zprávu o triumfu nad Márou, nad vyprávění o probuzení, protože vysvobození ze znovuzrozování znamená současně vítězství nad smrtí, která se jeví jako druhá stránka narození. Čtvrtým vnorem získal Gautama schopnost být dokonale v přítomnosti, aniž by o to usiloval v myšlenkách nebo žádostech. Když nastala noc, soustředil se na výchozí bod všech nauk o vysvobození, na své zapletení do koloběhu znovuzrození a tak vyvolal probuzení. Tím, že nasměroval svou pozornost na zpřítomnění předešlých existencí, vstoupily postupně do jeho vědomí biografie minulých životů. Tam jsem žil v této rodině. To byl můj stav, povolání, štěstí a zármutek. To byla má smrt. A když jsem tam zemřel, zrodil jsem se opět zde. Nakonec se byl vědom 100 000 předchozích životů a jeho vzpomínka sahala za počátek tohoto světa do dříve existujících světů. Viděl, že světy tak jako životy následují jeden za druhým v nekonečném zanikání a vznikání. Pak se Gautama obrátil k zákonům znovuzrození. Pozoroval mizení a objevování bytostí, aby poznal, jak se bytosti, které v myšlenkách, slovech a činech jednaly špatně, dostávají po smrti do dolního světa, zatímco těm, které konaly dobro, se dostalo příznivějšího znovuzrození. Gautama viděl, jak lidé svými činy, karmou, přispívají k průběhu vlastního osudu a podle toho jsou v koloběhu znovuzrozování podrobeni stálému vzestupu a sestupu. Nakonec Gautama namířil svou pozornost na vystoupení z koloběhu znovuzrození, na zničení zákalů, jak to označoval v džinistické terminologii. Džinisté vysvětlovali vztah trvalého džívy k pomíjivým tělům tak, že do džívy vtékají během tělesných skutků jemné materiální substance, které ho vážou k světu. Zničení těchto zákalů, ásrava, bylo proto osvobozením džívy ze znovuzrozování. Gautama se již vzdal úsilí zastavit vlivy potlačením činu. Překonal znovuzrození poznáním pravdy. Tradiční buddhistické texty hovoří o 4 ušlechtilých pravdách jako esenci Gautamovy nauky. Toto je strast. Toto je vznik strasti. Toto je zánik strasti. Toto je stezka vedoucí k zániku strasti. Idea, že bezprostřední a soustředěné pozorování věcí odhalí skryté podmínky a principy, se stala základním názorem buddhismu. Když poznal život jako sled narození a smrti, zákony, které jsou jeho základem a východiskem, Gautama věděl. Koloběh znovuzrození je ukončen. Nápadné na líčení probuzení je to, že zde nenalezneme ani slovo o osvobození džívy nebo átmana ze znovuzrozování. Neznamená to, že by byl Gautama objevil za pomíjivým světem něco trvalého. Právě pomíjivost tvořila obsah probuzení.
proces znovuzrození, zanikání a vznikání světu. Ani čtyři ušlechtilé pravdy jako cesta ze znovuzrození a cíl nehovoří o nalezení něčeho trvalého, nýbrž o zániku strasti. Tak se zásadně lišila nejen cesta, kterou Gautama zvolil, nýbrž i její cíl od jiných indických učitelů vysvobození. Po 7 dnů, které následovaly po probuzení, zvažoval Gautama, co prožil. Našel nový výklad znovuzrození, který odpovídal jeho nové zkušenosti. Nikoli neproměný džíva nebo átman putuje v různých tělech smrtí a narození. Spíše proces bytí bez začátku a bez konce přináší stále nové tvary. To, co spojuje za sebou následující životy, není neměnná podstata, nýbrž nepřerušované plynutí, v němž vzniká jedna pomíjivá bytost za druhou. Vznik a zánik tvarů přitom není svévolný. Uskutečňuje se podle zákonitostí, že kvalita přítomných činů, karma, formuje činy budoucího života. Tyto souvislosti shrnul Gautama v noci 7. dne po probuzení do poučky o závislém vznikání, do svého vysvětlení procesu znovuzrozování, které se stalo jádrem filozofického učení buddhismu. 2. týden po probuzení šel kolem bráhman. Gautama jej poučil o tom, co činí z člověka pravého bráhmana, totiž nikoli narození v kastě, nýbrž překonání špatného v sobě. Zdá se, jako by tím chtěla tradice ve zprávě o probuzení nechat zaznít vůdčí myšlenku dalšího Gautamova působení. Neplatí výsada narození, nýbrž jen vlastní úsilí. 3. týden nepřetržitě pršelo. Gautama seděl v dešti a větru. Ale mýtus ukazuje, jak ruch světa nemůže Buddhu vyrušit. Mučalinda, král nágů, přírodních duchů s hadí podobou, chránil Gautamu před přívalem vody. Oblíbeným prvkem buddhistického umění se stal motiv, jak král nágů s korunou svých 7 hlav zaštiťuje Gautamu. Po bouřce přišla po cestě obchodní karavana. 2 obchodníci, Trápusa a Balika, nabídli Gautamovi své nejlepší jídlo, aby se posílil. Jeho osobnost na ně tak zapůsobila, že dříve než putovali dále, se prohlásili spontánně za jeho žáky. Gautama až dosud nemyslel na to, že by své poznatky sdílel s jinými. Avšak setkání s obchodníky přineslo otázku, zda by měl objevené předávat dál. Pochyboval, zda by byly jeho zkušenosti srozumitelné ostatním. Kdybych hlásal nauku a nebyl bych pochopen, přineslo by mi to nesmyslnou námahu a vysílení. Brahma Svayapati, mocný bůh, vnímal ve svém nebeském světě tyto myšlenky a zjevil se před Gautamou s rychlostí, s jakou silný muž natáhne svou paži. V gestu hluboké úcty obnažil bůh rameno, poklekl a prosil Gautamu, aby zvěstoval svou nauku. I kdyby mělo být jen malé množství těch, kteří by porozuměli, měl by to učinit kvůli nim. Tato epizoda dokumentuje Gautamův názor, že bohové jsou jen pomíjivé bytosti v koloběhu znovuzrození, i když jejich moc je větší a jejich život delší než moc a život člověka. Protože Buddha se dostal nad vznikání a zanikání, je uctíván jako učitel bohů a lidí. Gautama vyhověl prosbě Boha výrokem. Brána nesmrtelného budiš otevřena. Kdo má uši, slyš a důvěřuj. Své poznatky chtěl sdělit nejprve bývalým učitelům Árádovi Kálamovi a Udrakovi Rámaputrovi, ale bohové jej spravili, že oba již zemřeli. Rozhodl se tedy, že půjde do Benaresu, aby našel 5 druhů, kteří ho před měsícem opustili. Na cestě jej potkal Upaga, asketický šramana, který se ohromeně zeptal. Tvé rysy září jasným klidem,
Kdo byl tvůj mistr, jehož nauku následuješ? Když Gautama odpověděl, že on sám našel cestu k probuzení a nikdo na zemi a mezi bohy se mu nevyrovná, bylo to pro asketu zřejmě příliš. Potřásl hlavou a šel svou cestou. Epizoda poukazuje na neporozumění, na které museli Gautamovi nové poznatky narazit v kruzích tradičních šramanů. V gazelím parku Isipataně, dnes Sárnát, u Benaresu, našel svých 5 bývalých druhů. Když ho z dálky viděli, domluvili se, že Gautamu, který se přestal postit, nijak úctyhodně nepřivítají. Ale když přišel blíž, nabídli mu přece jen své místo k sezení a vodu. Sled slov, která k ním promluvil, slouží buddhistickému podání jako základ tradice. Gautama vycházel ze společné minulosti, aby objasnil, že předtím praktikovaná askeze byla zřejmě extrémní jako život pro požitky, který šramana opustil. Gautama vysvětlil svým posluchačům střední cestu ve formě ušlechtilé 8dílné stezky, praxe, která obsahuje všechny oblasti života a zahrnuje prvky pochopení, myšlení, řeč, jednání, život, snažení, bdělost a soustředění. Tuto stezku označil za 4. z ušlechtilých pravd, kterou nalezl v poslední fázi probuzení. První pravda popisuje existenciální situaci člověka. Zrození, stárnutí, nemoc, umírání jsou utrpení. Zármutek, nářek, bolest, nespokojenost a neklid jsou utrpení. Spojení s nemilým, oddělení od milého jsou utrpení. Druhá pravda se táže po vzniku utrpení. Je to ona žízeň, jež vede k novému zrození, provázena potěšením a chtíčem. Tu a tam se z něčeho těšící, totiž žízeň po smyslové radosti, žízeň po životě. Toto je třetí ušlechtilá pravda o zániku utrpení. Je to zánik žízně, jejím dokonalým zničením. To se uskuteční pomocí 8dílné stezky. Po ukončení Gautamova prvního přednesu Dharma Chakra Pavatana Sutra, Sutra o roztočení kola nauky, jeho bývalým 5 společníkům, dosáhl Kaundeya prvního stupně probuzení. Později ho následovali i ostatní 4 asketi. Stali se tak základem mnišského společenství Sanghy. Vznešené učení bylo předáno. Roztočilo se kolo, čakra, kolo nauky, dharma. Učitel bohů a lidí. V prvních týdnech po probuzení se sotva dalo tušit, že z malé družiny šramany Gautamy v gazelím parku Isipataně vzejde hnutí se světovým ohlasem. Ale příběhy vyprávějí, jak Gautama získal Trápusu, Baliku a 5 šramanů a co bylo typické pro budoucí úspěchy. Jeho učitelská činnost a vynikající argumentování k němu přiváděli další stoupence. Stěží se najde téma, kterého by se Gautama za 45 let mezi probuzením a svou smrtí nedotkl. Šramani v bezdomoví jej viděli především jako učitele vysvobození, který svými pokyny ke cvičení, pohroužení ukazoval východisko z koloběhu znovuzrození. Ale tím se jeho působení nevyčerpalo. Sloužil lidem všech vrstev jako rádce, který se zabýval všemi myslitelnými tématy, od povinností vladaře, přes zákonitosti světových dějin, až po chování v manželství a rodině, od správného zacházení s majetkem, přes světy bohů až po čištění zubů. Gautamovo putování a vykládání jeho nauky, jež trvalo dlouhá desetiletí, nezůstalo bez následků na jeho zdraví. V 80. roce života
byla nastupující slabost stále více patrná. Po jídle u svého stoupence, kováře Čundy, Gautama těžce onemocněl. Silné bolesti snášel s jasným vědomím a nenechal jimi ovlivnit svou mysl. V háji u Kušinagarí si Gautama nechal zřídit místo, kde chtěl zemřít, a lehl si s jasným vědomím na pravý bok, podoben lovu, s jednou nohou přes druhou. Gautamův přítel Ananda byl hluboce sklíčený a plakal. Gautama ho však těšil těmito slovy. Ánando, nebuď smutný, nenaříkej. Již dříve jsem přece řekl, že vše, co je člověku drahé a milé, musí zaniknout, musí ustat, nemůže přetrvat na věky. Jak by se mohlo stát, že by se to, co vzniklo, co povstalo, nerozpadlo? To není možné. Po Gautamově smrti bylo jeho tělo spáleno na hranici a po spálení mrtvoly došlo ke sporu mezi delegacemi různých států, které mezi tím dorazily. Každá z nich vznesla nárok na relikvie v popelu, aby pro ně postavila pomník. Jeden z přítomných bráhmanů, Drona, mínil, že není správné přít se o kosti muže, který učil míru milovnosti. Nakonec bylo rozhodnuto relikvie rozdělit a zřídit náhrobky, stupy na Gautamovu památku v různých krajích. Buddhistické příběhy. Princ Siddhartha. V dávných dobách, kdy Buddhova matka Mája čekala dítě, bylo zvykem, že žena šla porodit do domu svých rodičů. Cesta byla dlouhá a tak královské služebnictvo zastavilo u hustého lesa, protože Mája měla porodní bolesti. Došla ke stromu a situace se začala nekontrolovatelně rozvíjet. Mája začala rodit a říká se, že strom, který plně chápal vážnost situace, se k ní sklonil, aby ji podpíral. Jakmile královna porodila, přešly všechny bolesti, dítě začalo okamžitě chodit a údajně v jeho šlépích vyrostly lotosové květy. Lotosový květ je symbolem čistoty či očisty, i když má kořeny v bahně. Jakmile se o tom dozvěděl Buddhův otec Šuddhodána, vymyslel mu jméno. Dal mu jméno Siddhartha, což v Páli znamená ten, který došel ke svému cíli. Šuddhodána svolal hostinu, aby prince Siddhartu, v tuto chvíli ještě nebyl Buddhou, probuzeným a osvíceným, představil lidu. Všechny však překvapila návštěva slavného poustevníka, duchovního učitele, kterého většina lidu znala jako svatého muže. Ten řekl: bude dobrým a známým panovníkem, který ovládne celý svět. Ale lépe udělá, pokud se stane duchovním učitelem, ovládne většinu světa svými myšlenkami a učením. Poté se svatý muž rozplakal. Mája se ho ptala: proč pláčeš, svatý muži? On odpověděl: protože se nikdy nenaučím jeho učení. Poté se král zlobil a řekl, že Siddhartha bude jeho nástupníkem a duchovním učitelem se může stát teprve ve stáří. Jednoho dne však Buddha při královském průvodu zahlédl starce a zeptal se svého služebníka Čany: kdo jsou ti lidé? Čana odpověděl: to jsou staří, můj pane. Stáří ničí paměť, zrak i zdraví. Buddha vyskočil. Rozběhl se k ním a Čana říkal: ne, můj pane, prosím, ne, tam nemůžete. V tuto chvíli Siddhartha poprvé poznal utrpení. Do té doby byl pouze pod ochranou svého otce, který mu nechal postavit 3 paláce. Zimní, letní a na období dešťů. Siddhartha ve vesnici plné starců uviděl nemoc a smrt. Poté začal hledat utrpení. Jednoho dne, kdy nad celým královstvím Šákyů byla tma a mlha, se nakonec Siddhartha rozhodl,
že se vypraví hledat osvícení. Došel do hustého lesa, kde objevil několik asketů. Prvního dne začalo pršet a had, pravděpodobně kobra, se podle legendy doplazil za Siddhartu a zakryl mu hlavu. Asketové nechápali a prohlásili ho za svého duchovního učitele. Jednou se princ procházel po břehu řeky a na lodě plul muzikant se svým žákem a říkal: když strunu příliš utáhneš, praskne. Když ji utáhneš málo, nepůjde hrát na nástroj. Díky této větě Siddharta pochopil, jak najít osvícení. Hned dalšího dne se omyl a napil vody z řeky. Jako překvapení šla kolem vesnická dívka a nabídla mu svou misku s rýží. Princ ji přijal, najedl se, ale stále opakoval hudebníkovu větu a pak se rozhodl. Položil misku do řeky a vyslovil: pokud mám dosáhnout osvícení, ať tato miska pluje proti proudu. Na jeho překvapení mísa opravdu začala plout proti proudu. Zahlédli ho asketové a řekli mu: zradil si nás, už se od tebe nemůžeme učit. Siddhartha řekl: cesta k osvícení vede jinudy. Je to střední cesta, spojnice všech protikladných extrémů. Buddha začal hledat osvícení, až došel ke stromu Bodhi, blízko vesnice Bodhgaya, která se brzy stala jeho domovským městem. Tam začal meditovat a dodržovat základní tělesné potřeby – jídlo, pití, hygienu, pohyb, spánek, až jednou jeden ze zlých vládců vyslal svých 5 dcer, aby se Siddhartovi představili a svedli ho. To se jim však nepovedlo a najednou princ uviděl, jak se jeho odraz v kaluži zvedá a podával si se svým odrazem ruku. Nyní se stal Buddhou. Buddha v jiných náboženstvích. Hinduismus. Podle Bhagavata Purány, Srimad Bhagavatam, je Buddha 9. avatarem Višnua, který chtěl odvrátit indický lid od tehdy velice oblíbených zvířecích obětí. Z toho důvodu učil o neubližování, ahimsa živým tvorům. Tento princip je znám již z Upanishad. Totožnost tohoto Buddhy se Siddhartou Gautamou je sporná. Pravděpodobnější je, že se jedná o Buddhu z některé z předchozích jug. Tato purána uvádí ještě jednoho, dřívejšího Buddhu. Avatarů je podle ní nekonečné množství a obdobné pojetí nekonečně mnoha Buddhů je známo z Mahájány. Také Mahájánová ikonografie je blízká védské, například lotos, na kterém Buddhové sedí a který představuje jeho šakti, mantra Om Mani Padme Hum. V Nepálu jsou ikonografie obou tradic téměř totožné. Podobnost popisů Buddhy v buddhistických textech a Krišny v Bhagavadítě neušla pozornosti učenců. Jeden z nich, K.N. Upadhaya, píše ve své studii: udivující svojí podobností s Bhagavadítou, samotná podoba a atmosféra, v níž se Buddha zjevuje v sád Dharma Pundarice, je úžasně nadpřirozená. Tak jako kosmická podoba Krišny v Bhagavadítě je popisován jako ten, který vydává blištivou záři, oslňující nesmírný prostor od pekla po 18 000 oblastí Buddhů. Mnozí buddhisté, zvláště teravádoví, nepovažují Buddhu za boha nebo vtělení nějakého božstva. Tento přístup hinduismu se někdy vykládá jako snaha absorbovat buddhismus, který získal v Indii významné postavení. Dasharatha Jataka však stotožňuje Buddhu s Rámou, 7. avatarem Višnua. Úpadek buddhismu v Indii není přisuzován tomuto zahrnutí Buddhy mezi náboženské postavy hinduismu,
ale šíření neduální védantové filozofie, která se mohla postavit jemné a propracované filozofii buddhismu. Islám. Někteří muslimové věří, že Siddhartha Gautama je stejná osoba, která je popisována v Koránu jako Dhul Kifl, že tedy Gautama byl prorokem islámu. Význam slova Dhul Kifl je nejasný, ale podle tohoto názoru je možné jeho význam vyložit jako muž z kifl. Kifl je přepis arabské výslovnosti slova Kapilavastu, což je město, kde Gautama žil do svých 29 let. Avšak převládajícím názorem je, že Dhul Kifl byla osoba odlišná od Siddharty Gautamy a že se vůbec nejednalo o proroka, neboť Dhul Kifl byl prorok v Bibli nazývaný jako Ezechiel. Křesťanství. Na základě legendy o životě Siddharty Gautamy vznikl příběh o legendárním křesťanském světci Jozafatovi. Spojení mezi příběhem svatého Jozafata a Siddharty Gautamy vysledoval profesor srovnávací religionistiky Wilfried Cantwell Smith a tento původ uvádí i Francis Marshman v katolické encyklopedii z roku 1913.